poussé. No jo. Už to běží. No, koukám, že název streamu má být celá, že? Asi to musím posadit. Sluchátka. Jedno si budu muset dát tohle. A mikrofon takhle dopředu. Tak. Držte? Tak. Je to ideální. Co jsem měl teda, jo, dneska jsem měl plánovací siláže, ale ještě předtím jsem říkal včera, že uklidím stroje, no a tak si už na to nebyl čas, takže no vlastně, vidíte, to je vlastně uklizený. Jenom tady ten bednar, ten si vlastně tu vybrat na siláže. No. Ještě ale co jsem zapomněl koupit. Aha, ty běžel. Na pozadí, až tak, jo. Okej. No problém. No problém. Tak. Na jaké skupině jsem to chtěl dát? Jo, dobré, tak jo. Já jsem tu měl ještě pro kámoše, že bych mu koupil, teda který má dneska. No, nevím, jestli dneska ještě přijde. Sklízecí stroje. Tyjo, to je drahé. Půjčení není zas tak drahý, koukám. Kolik si ten kámošův traktor? Tak jako není nějak moc jakože extra levný. A já mu vezmu ten, aby měl tak nějak stejný koní jako já. Design, ne. Já mu tam musím dát default vario. No. Protože teď dost přicházím o kešení. Jsem chtěl. No, tak. Ale to jsem, jo. Budu se pronajmout, no. Nedá se nic dělat. Ale tak nemůžeme mít na začátku všechno. By ta hra ztrácela smysl. Tyhle, to jsou písničky tohle. Nějaký stě diskotéci. To asi za chvilku změním, že to je strašný. Bože můj. Tak. Teoreticky bych si mohl vyresetovat i tu vlečku. Abychom toho dneska víc stihli. Kaš, jo, mám ji tady. Je pravda, že tu žíci bych tady měl někde vyhodit, ale já s ní pak budu dosávat siláž, až bude zjet, jakože. No, budu tady muset nechat u ty jámy. Jen jsem zapomněl, kde jsou ty jámy. Ty. Hej, jako. A sosáčku. Sosáčku. To někud. To není dobrý. Asi jsem zapomněl. Nepotřebuji tady to teď. Kde jsou jámy? A už vím, tamhle. Jak se tam dost... Aha. No, tady se dostanu.
Kaž, jak to moc máme daleko. Jo, pozor, my to nemáme zase nějakou extra hezkou že to nějak extra blízko. Jo, tady. Počkej, tak já si tu žíci hodím někam sem. Jo, tak jedem. No, přemýšlím, že bych si za sebe. A nebo ještě bych to mohl udělat ještě jinak. Dobře, nevím, v kolik přijde, tak si nahrajeme trasu s Medjourem. Čekat, jo. Nejdřív celou musím dostat nějak na farmu. Jo. Asi bych mohl trošičku zpomalit. No, teď ty písničky tam dáme. Jsme měli včera, ale... Tyba, jo. Tak. Bohužel, já si s tím Mercedesem ještě o tom musím pohrát, protože takhle jak vypadá, se mi moc nelíbí. Trošičku si pohraju s interiérem. Jeď! Aha. Přemýšlím, že si z ní udělám manuál. Ne. Tyvo, dobré. Kaš. No jo. Jiná rychlost. Stovkou. Oh shit. Čus. Jo, já se ani nepamatuju, že jak tam budeme jezdit. Jo, počká, to bude takováhle jízda po polní cestě. No, tak jakože ten Medjour bude docela makat. Dobře. Tohle není auto do terénu, to je prostě jakože tak for fun. Ty vole, to skáče. Ty vole, ty vole, Myslím, že bych to auto momentálně rozfláchal. No, nemyslím, já to vím. Ale jakože byl jsem aspoň tý brány. Bečka. Tak. A já jsem stejně zase jel blbě. Já jsem měl první začít u toho pole. No, nevadí. Mlekneme se. Jaká je tady cesta? Jo, takováhle. Jo, tak. Takže nevím, jestli tam jako chci jet, jo. Čau, hoši. Čau, čau, já jsem si teď, až teď jsem si přečetl komentáře. Se omlouvám. No, jakože ale stejně, teď přemýšlím, jak to udělat. Protože to pole je až tady nahoře, ta 19. A asi jako, aby to byla taková pěkná cestička, tak to můžu, tyve. Tak tu cestu takhle nahraju. By teoreticky mohl jít po té hlavní. A zase nechce, aby jezdil přes vesnici. No já nevím, jak to bude tady s tím vlakem hlavně, to je taky ještě takový dost složitý. No jediný ho prostě poslat takhle pod tím vlakem, protože tady mám jistotu, že ho takhle pošlu pod tím vlakem cestou. Tady teda po polněčce, polněčka, cesta normální, polněčka, no a jsme tady no. A to budu muset udělat takhle no. Všičku si zahrajeme na terénního médiu. Neboj se sila, že budou. Kouku, musíš vydržet, ty vole. Tak myslím si, že z tohohle už medvěda se nedostanu. Prýž, že se můžu restartnout. Hele, provoz, nevím, nejdeme, já ho mám a hlavně vyplay. Tady většinou obtěžoval.
No, tak já se tam teď hlavně chci dopravit co nejrychlejš, takže musím kurima. Jo, teď jsem asi přel slepici, chudá slepice. Se stává. Čau, John Tyner. Teda jestli to čtu správně. Aha. Jo. To je cesta polem, tak já to asi vezmu takhle. Body mají 18 GB. Neboj se, budeš. Hele, to můžu si tady tudy. Týhle cesty jsem si nevšiml. Jo, ale to je přes vlak, že jo, kdybych tam jezdil, jasný. Ale teď ta cesta vypadá, že úplně v pořádku. Takže to můžu teď momentálně vzít medvědem. Ty vole, teď čtu komentář. Jo, tak to bylo docela štěstí. Ono to docela klouží, aha. Dík, takže si prý můžu potom umývat auto. Ty vole, hej. Jo, myslím se, že jsem to přejel. Jo, jasný, no, tak hele, jako nevím, jak by to tady by. Jakože ani z jiný strany nevidím, jako není moc. Hele, na ty siláže. Asi to budu střídat tak nějak. Abych se s těm silážím trošičku někam posunul, protože já nahraju cestu pro. Tyva, teď nevím, jestli jsem. Nevím, jestli jedu dobře, ne, jedu špatně. Já totiž chci nahrát cestu pro toho mese, že dneska kámoš nemohl přijít, tak třeba kdyby přišel, tak to. A budu jezdit se 724, ale jakože klidně můžu si zjet i se Zetorem pár jíst, ale s tím Zetorem to prostě nebude to mít tolik, jakože nebudu mít tolik času se vám moc věnovat, protože budu pořád jakože řídit. Ale jako jestli, tyhle, jako jestli chcete, ne, jsem to napřel. Jestli fakt chcete, tak já když tak tou 747 můžu jezdit. Už je chvilku, to budu nějak střídat. Já stejně potom třeba už budu chtít udusávat, ty vole, siláže, jo, ne. Udusávat siláže. Jo, Už hned první věc, co vidím, že co nejde. Otáčení se. No počkat, on to, počkat, ne. Že to budu moc pretej tady. Ty vole, aha. Tak, já zapnu ukládání trasy. Prej ne, no. Tak, myslím si, že to auto potom můžu zahodit a. Aha! To jsem trošičku nevymyslel. Čekat, to si potřebuji naplánovat. Tyva, tak tohle z toho bude fakt potěž se s tím trochu. Jakže jsem říkal, že pojedu? Jo, teď musím vlastně do města. Ne, je nechci, no, budu muset. Já doufám, že ti dementi budou stát, ne to, že nebudu za ně muset platit pokuty. A nebo je to tady nějak vochcat? Kaš, jedu vůbec správně? Jo, jedu, já tu mapu totiž ještě nějak moc. Ty vole, no tak to byl slušný krpál. Jo, tak teď jsem se zrovna asi právě nevyhnul jednomu semaforu, co? Nevyhnul? Tak good. Ne, nevyhnul. Do říti. Ah, dobrý, zrovna mám zelenou, tak snad to pochopí. To jakože, přičemž teď mám jakože i docela strach, jak to teď jedu s tím autem. Když třeba s tím traktorem to třeba nebude zvládat. A já mu když tak nastavím nižší rychlost, až bude jezdit normálně na silnici. Aha. Jo, v pohodě, pár jíst udělám. S tím nemám žádný problém.
akorát si mám tady jenom vlečku flígla. No, když, jo, si bych možná, že mohl trošičku zpomalit ten čas. No jo, tyva, teď, a teď už jede rychle. Teď se mu chce z ničeho nic, co? Parchantovi. Je, já jsem to stejně mohl vzít po tamtý cestě, no, nevadí. Tak při zpáteční. Brzdi. Tak. Jo. Možná, že jsem si tu trasu mohl nahrát před streamem, ale já jsem před streamem neměl žádný čas. Takže to bohužel nevyšlo. No, přemýšlím, jestli bude, jo, bude jezdit přes váhu. Tak. Kdeže je ten fend? Jaha. Dobrý vědět teda. Pojď. Ne. Držte. To bych nebyl já, kdybych to nezasek, co? Jeď tam, a počkat, teď ti musím chytit. Kurče. No, jedeme dál. No, tak teď musím jumpnout, abych vůbec vyjel. Aha. A zjistil, že tady to vlastníkem nebe. Vím, klid, tak je to. Jako teoreticky, možná, že to ani nemá, má to asi jenom 4, já nevím. Ok, tak chvilku vydrž. Ti to hned pošlu. Ale přidělím ti tady 162. Jestli chceš. Ne, jakože to, radíme. Aspoň s něčím, jakože musím, musím, ale ať to jakože není tak blbý. Ale jako zase pravdu má zase radím, aby to, že ta práce s tím zetorem trvá strašně pomalu. To má radím zase strašnou pravdu, že s tím zetorem to trvá dost dlouho, no. Že ten Zetor jde jenom 30, přece jenom 30 km v hodině. Tak, tady už znovu zase neudělat tu stejnou pitomost, co předtím. Dobré. No, já jsem si to blbě přečet, klid. 4,5 giga, jo, za hoďku. Jo, si můžete rovně. Za chvilku vydrž, já jenom nahraju cestu. No jasně, že jsem si mohl ušetřit ty semafory, ty vole. Aha. Ne. Čekám, že ten Mercedes dost solidně hází. Ale tak já třeba, až já tady bude se se mnou ten Danko, Daniel, tak to, tak třeba bude mezi se Zetorama, já si třeba tu 745 si vezmu. Já mám rychlý, no, tak pohodě. Pohoda, klídek, chill, nic neřešíme. S těma Zetorama to zase zábava, no, že to, ty se to utíká pomaličku, ale prostě Zetor nevyspytatelná značka. Tak, jak tu? Název bude hovno, prdel, srač, srčka.
Tak. Takže, jo, já jdu teď pos... Jinak, Danko, co bych si chtěl za traktor? Já teď... No, to tu ale nemá, jo. Když mi ji pošleš. Tak. Já tu mám jakože takovou pravzvláštní 69.11 a ten traktor nebrzdí. Shit, co se děje. Jo. No, no nic, tak. No, tak mi když tak pošli na to do soukromky, jsou 77.11. Jo, jinak tady mám když tak more realistic, takže po případě bych to ještě mohl... No a i tak. Stůj. Lol, cože? Hej, to je, co to je za zvuk? Ta ručka? Aha, jo, dobrý. Fuha. Jo, dobrý, má to dynamic house. Jo, počkat, já tady přemýšlím nad tím a... Já, teď já v tom vlastně mám to seno. Dořítí. Tak vejtujte. Nebo ti když tak můžu dát tady tu, tady toho mese, když tak. Nekřič pořád. Prej mody. Chceš chvilku vydržet. Já bych rád nejdřív zprovoznil tady ty šulínky. No. Košak. Ale tak já ti to 77.45 teda dám, jakože tady v tom, no. Akorát tady trošičku tady blbne, koukám, že je textura v SPZC. No, jo. Jdu na ty moudy. No, jakože ne to. Hele, hrát se mnou bude, ale asi ne dneska, bohužel. Protože on je nemocný, takže... Dneska asi ne. Tak počkat, co jsem to chtěl? Jo, ty mody. Kde tě mám, Daníčku? Tak. Mody máš poslaný. A když ti to vadit nebude, tak... tak si když tak nechám tu 724. Držek povede další traktor se mi zase jakože úplně nechce a zatím jakože nějak extra nejsou finance. Sice máme
50, no jakože tady s tím fakt asi jako jezdit nebudu, jo. Tak můžem, jo, čekat, já bych ještě mohl třeba přijít k tomuhle máčovi a... Jedem! Jako třeba by ještě dneska mohl přijít, já nevím. Třeba ještě přijde, ale což o čemž pochybuji. Tak, já to vezmu tady, já to vezmu přes tam tu plněčku, jak jsem tam přes ní nahrával. Aha. Dobrý vidět, že není moc dobrý jezdit moc rychle, koukám, jo. Že tohle dement asi teda neví, co dělá. Ty vole, no tak OK. Tak ty si prej dáváš pauzu, hochu, jo. Ne. Proč já vždycky zapomenu na tu ruční brzdu, fakt, jo. Mě to závaží, jsem zapomněl na hra. Nevadí. Ale kuš. Kaš. 35 minut, tak dobré. Ale neručím za to, že budou třeba nějaký jakože lagy, jo, protože jak ještě streamuju, tak mě teď to trošičku jakože spadly ty FPS třeba až 50, jakože normálně mám tak všude v 60, ale jen k tomu, že streamuju a no prostě nic neslibuju, jo. No, přemýšlím, že bych si ještě když tak nechal udělat ještě masku na tohodle. A časem si koupíme 724 černou. Ještě. Tak, teď jenom otázka. Jo, ten je tamhle. Jo, já se musím mrknout, jestli... Aha. Tak prej s tím vlastně tam budu muset dát asi ručně, ty vole. To mr s tím hází fakt. Nemám dedik. A asi si ho i dlouho ještě pořizovat nebudu. Ne, že mi neujel ten fend. Neujel, dobrý. Ale ujíždíme. Ty brzdi. Já mezi tím jistě fakt úplně mega velký zmatek. Dedik nechci, protože... Ale tak to máš asi nějaký dobrý, jako. Mně tam z černá vyzrcátka, bohužel nevím proč. Asi se... Nakonec jsem zjistil, že... mý kámoš, že jsem myslel nejdřív, že mý kámoš kupuje, jakože, protože jsem narosky a... Jsem myslel, že mý nejdřív kupuje, no, tak jako... Nakonec jsem zjistil, že mi ten šulínek jenom stáhnul. Takže jakože dobrý vědět. Ale tak jakože mi to nevadí. Jsem mi k tomu poslal nějaký potřební mody. A mrzí mě to no, že mi černý ty zrcátko, to je znamená škoda. Jo, já to jsem to asi přijel za tu odbočku do... Přijetí, no asi můžu jít tamhle. Takže to mi trošičku mrzí no, ty černý zrcátko tomu ukazí trošičku ten efekt. A jakože to mám farming jakože úplně na full, bych měl mít. No ne úplně na full, ale rozhodně nemám na ty nejnižší ani na medium. Tak já mám, myslím, že vyšší střední, na nejvyšší to bych asi jakože ujel, ale ten stream asi moc plynule ne. Ty vás jsem to mohl vzít po té normální cestě. No, nevadí. Tak, myslím, že tady si... Ne, tak tempomat asi ne, fakt to ne. T
Ty vole. Jsem se hodím jenom 24 km v hodině, fakt. Ty vole, Jo, on je tam vlastně ještě tam ten kopeček, no tyjo. Ne. Prosím, že si to, že nejdu hned za mnou. Dobré. Jedu rovně, pojď, jeď, plnej. Pojď, plnej plyn. On tam nezabočí, ten debil. Když jo, tak to nějak přežijem. Prosím, že tam nezabočí. Debile. Ne, nejezdi tam. Ty debile. Vrací se? Jo, aspoň, že se vrací v pohodě, tak dobré. Tak, tady už to můžu vzít krapítko. Rychlo. Jinak tady už na tom Staradově bylo přidáno jakože od autoru bahno, ale vzhledem k tomu, že bahno není kompatibilní s tím mermodem, tak prostě mě to bahno nefunguje. Jež, to jsem se bohl. Do mikráku, sorry. Tak to musel být asi solidní otřes. Tak jasný, no, tak ale... Já ten počítač mám poměrně nově a ještě tam nemám nastavený všechny ty věci, takže... To řičí, co jsem si s tím krákem měl. Hele jo, myslím, že... Ne, já je tam teda mám jakože normální, mám poslal tu mapu a... Normálně jsem jenom vložil do moc. Co máš za grafickou kartu? Koty. Ty vole, no jakože upřímně řečeno, tady je to asi ten největší potrat. Tak. A jak budeme jezdit? Jakým si? No, budeme jezdit takhle. Jo, já si říkám, proč tady je tak málo, ono to je jenom 24 kiláčků v hodině. Tak dobře, já budu zastavovat na mostě. Správně by sem dva jezdit neměli. Ale proč ne, protože prostě farming, no. Hele, já mám Grafarm, já mám GTX taky 1060, 6 GB a jinak mám Intel i5 taky, ale já mám 7. generaci. Ježišimara. Ještě rozložit pumpu, pumpu. Pipe, ne? Ještě bys si chtěl pomět, jo. Tak teď se to seká, neboť si ten dělník... Tak předpokládám, že teď plní mě, ano. Což není dobře. Že máš plnit tady toho trotla. Tak, já si musím otevřít tady tu cestu. Tak. A ono to je... Ano, ano, přesně tak. Najít automaticky, ne. Tak, přijet při... Ale jakože je pravda, že já si to třeba vůbec nemůžu nastavit, jo? Já jsem fakt dřevo. Ty demente, proč to nes... Můžeš mi laskavě říct? Jedu ke kombenu nebo řezačce? Ne, ne. Jestli to potopíš, ty demente. Já tě varuju. Varuju tě. Ty vole, fuj. Tak teď jsem měl fakt dost velký strach. Hele, na jaký jdeš straně? No, dobrý. Tak necháme tady toho trotla. Já se zase zpátky vrátím svý 724.
No, ty vole. Pojď sem, jeď, jeď. Přidej plyn, plnej, plnej. Tak. Tak, tak, teď si jdu chvilku číst chat, no. Tak v chatu není nic moc zajímavého. Když nikdo nic nepíše. No už má tolik procent, jo? Že by to bylo pohnojené. Kdo ví. Ty krásu. No, já se zatím můžu... Jo, já bych mu... Teoreticky ještě můžu v rychlosti dohnit tamto pole. A asi tak po půl roce jsem zjistil, jak funguje ten prosít, no, takže jako docela blbý. No. Jako taková docela... Takže já jsem tady jako... Jo, no, super, no. Takže já jsem tady jako idiot udělal takovýhle... Ach jo, takovýhle... Jak se tomu nadávám? Takovýhle liney v tom poli, no. Konec zjistím, že to je úplně celý zbytečný, no. Tak, aha. Jak jestli budu řešit tady toho idiota, tak... Fakt potěž teda, jako jo. Kam jdeš? Pojď sem. Počkat, proč se to nechce? Jo, to má sícečko, co? Ne, není. Tak pojedem rovně, pojď. Hele, je tam třeba úplně, jde úplně na pohodu vjet. Musí, jako to by tam nejde vjet nebo vejít. Teď to na chvilku vezmu, ať to jede rovně. Tak až asi beru svůj 724 a jedem. Mě trošičku mrzí, že prostě u toho Cool Play jezdí ten pracovník takhle stupidně, že prostě jede jak totální debil. Ale ještě, že to neníčí ty pole, no. Já ty kolize tam nemám, no, takže... Nevím, jak je to teda u tebe. Já tam naštěstí žádný kolize nemám. Díky bohu. Tak. O, ty vole. Tak pojď, vezmeš mě? Jo, vezmeš. Kolik jedeš? Jdeš tolik jako já, dobrý. Jo, asi bych tady to mohl. Karapítko jakože, víš co, jakože aby se ti tam... Je pozor, on to trošičku zrychluje, no. Vím, že mi tam nejde vejít, jakože nešlo mi tam z jedné strany mi tam nešlo vejít, ale... Větr. Hele, jako to fakt nevím, jo, mě tam třeba najít úplně jde na pohodu. Kde je ten pracovník? Jede? Jo, on je teprve tam. Hele, jak to, že tady zničit zase mi ujíždíš? Ty chlape, ty jo, jakože, ty si trošičku strunej, kolik, už kolik jedeš? 13, jo. Jakože docela rychlost, no. No to, že jedem silá, že? Tak zas... Kamže zase zpomaluje s tempomatem. Tak já zase na oplátku zrychlím. Tak, shit, hej, co to tam... Jo, je tam dobrý. No, a nyní tam zase zapnu ten starý režim. Ne, kam si myslíš, že jedeš? A to ani nemyslí, tyhle. Tak.
To už aby tady byl Daniel, to. Jak stojí v dopravní zácpě? S čím tam stojí? Kde stojí? Aha, jo, stojí... Jo, ty, já jsem tak rád, že tam stojí na tý červený. Tak než... Ha, dobrý. Fuha, tak to jsem se fakt lek. Jak seš na tom, Dany? Ty krásu, už mám docela dost procent, jo? Kolikže mám? Ach jo, mám 86... Ej, počkej, mám zase zrychle. Čau. Hele, ne, já jsem nic kupovat nemusel. Tak. Takže já se tu otočím. Tak. Zpátky pojď, plnou parou před. A možná, že ani v těch třech to tady stíhat nebudeme, jestli teda budeme ještě jezdit s tím, ne, s tím pošukem, s tím, co jezdí v tý, v tom SUV. Jo, fungoval blinker, když? Jo, kamže. Tak, já si to pak... 27 a mám 35, prej. Myslím, že bude víc jak těch 35, ne, to jsem nechtěl, kurně. Myslím, že to bude víc jak 27 minut, když máš to přes 35%. Kde on je? No, teoreticky, kdyby si teď začal ty plnit... Majáčky si ještě musím dát. Jinak, ahoj Dominiku. Zdravím. Taky tě zdravím. Vítej na streamu. Rád tě tady vidím. A kam si přejdu na transport. Sice si dám 30, jakože omezenou teď. Jo. Ale jo, já bych to teoreticky mohl tady takhle zavřít, no, abych jakože neřekl. Jak on, že to jede? Jo, on je teď na poli, jo, on teď vlastně bude na poli, na farmě. Myslím, že ten dement vyřeší s tím, s s vysejpáním. No, třeba ho potkám cestou. Což bych teda fakt nerad. Když vím, jak jsem měl, tak jakože vyhejbat se sobě v... ne. Prostě zasek. Aha. No jasně, to je znamená, že nemáš jezdit jak debil. Ty vole, jak jsi to jel? 50, jo? Ty vole, jak se ti podařilo? Jo, 700 nejlepší. Aktivovat. Tak co, budeš to sypat nebo ne? Budu tomu muset nastavit rychlost. Rychlost na silnici, no to ani omylem. Když tam dáme tak 45.
Jaký je jak jako jedině prémium? Nebo teď nechápu držičku. Jo, myslíš asi jako John Deere Premium, ne? Co pak myslíš těma pomůckama, chlapče? Ježiš, ty, to fakt tady hází a po tej, nemůžu tady vůbec jezdit rychle v té vesnici. Ty vole, to hází fakt, jo? No. Chci se mu vyhnout nebo ne? Ne, já se ho chci hezky potkat. A pojď, no jo, krásně zelenou mi tam hoďte. Já. Dobré, jedu. Ty vole, rozdí. Dobré. Ne, jak to? Ty hajzle. Ty vole, brzdí. Ty vole. Jo, tak s tím jsem taky jezdíval docela dost často. Ale ten mě nějak moc nebavil. Tam přišlo moc stejný, všechno. Já jsem si teď upravil, aha jo, tak já si prý přepnu na heavy. Já jsem si upravil tady tu 724. To byla 2013ková, no a já jsem si z ní udělal... Jo, on už to bude tam po té hlavní, dobrý. Já jsem si z ní udělal... Kurče, jak to... Já jsem si udělal z ní S4. Protože ta S2000, je to prostě 2013 tady to stará. Akorát já jsem si ji předělal do nový S4. Pak ještě páru. Trošičku si pohrát tady s palubním počítačem. Pak si tady chci nechat takhle udělat jakože takový krásný panel, kde bych měl... Já to fakt jde nějak pomalu. Kde bych měl napsaný... kurva... Jo, kde bych měl vlastně takový ty různý přístroje, třeba od rozmetade a takový ty různý chujoviny. Nevím, já s tím mám ještě dost hodně plánů. Neříkej mi, že to nevědu. Ne, ne. Já to fakt, jo, vědu to. Zrychluju. Jo, zrychluju, tak dobré. Jinak, koty, kolik ti vůbec je? Ukáž, už já jsem... Ukáž, už jsou kom... jede aspoň ke kombajnu? Jo, už jede, dobrý. Aspoň, že tak jede. Mě trošičku mrzí, že se zaseknu na té jámě. Jo, už mám 9000, ty peníze jdou nějak extra rychle domů. No, a když tak myslím, že to, Danko, pak budeme muset vyvážet ten, asi tu, siláš, ty vole. Když tak budeme muset prodávat močku. Budeme vyvážet digestát. Digestát se tomu říká. Ostna 20, jo. Jo, tak to už něčemu napovídá, no. Okej. Okay. Dlouholeté zkušenosti. Tak si schválně typněte, kolik tak máme, jo? Chvilka v osudu. Ty vole. Aha. Děkuji, počet A. Ne, celkově vážíme. Jo, vlastně, jenom ta řezanka váží tolik a celkově váží. A díky. Cože, poptávka poslá mě, jo? A zrovna tý tady dost máme. Kolik za ní chcou? Tak pak když tak uprostřed si váží, necháme jenom potom vyvážet toho, necháme vyvážet. Toho pracovníka, Danko, a budeme vyvážet. No spíš.
Ty budeš vyvážet, no, budem vyvážet spolem. Abys neřekl, že jsem tak jakože surovej. Tak jo. Hej, tady jakože fakt ani jeden z nás... Děláte si ze mě srandu? Ani na tu heavy to nevědu, jo, nahoru. Ne. Neříkej mi, že jsem se fakt zaseknul na takhle stupidním místě. Jakože... Bráško skoro. No, už těch 16 tam za chvilku bude, no. No, už 16, no, asi jsem debil. Jsem měl vlastně teď narození, no, 16 mi. Jak se smog zaseknout? Co jsem z toho najel za imbecila? Tak pojď. No. WTF, jak jsi se mohl zaseknout o jediný strom? Nechápu tě, fakt. Jediný strom, co se o ní musí zaseknout. No. Ne, to jsem nechtěl kombajn. Ty, než tady to se zase nastartuje, to bude hodina. Fakt, ty jo. Na zabití. Ty slážní jamy mě tady fakt docela dost začínají štvát. Na tom strádově. Už se nebudeme mít navozenou i druhou hromádku a já tady teprve... A už se ani moc nedivím, že fakt tak, že vlítl tak rychle do té silážní jámy. Jeď tam! A když, ale on to měl ale lehčí. Já už jsem říct, že to je hlava. On to měl ale lehčí tu vlečku. Pojeď! Aha. Pojď sem. Jeď. Pojď. Pojeď! Ne. No. Já jsem se zase zasekl tento, aha jo. Dobrý, tak. Dobré, jeď. Jsem nečekal, že už, že já jsem tam spíš čekal, že se třeba budem zasekal v té řezance. A ne takhle stupidně jakože před silážní jámu, jo. No tak to se třeba pak ještě změní. Ne. Čtvrtý, jeď. Neříkej mi, že fakt hrabeš, ty vole. Vezeš 0-0 prd. A dobré, jedem. Ale to jsem nechtěl. Transport. Jo, ha. Jako mě štve, že tady u těch vlků už nikdo nedělá, že se dá prostě zvyšovat a... Kurva. Zvyšovat a snižovat prostě, že už všichni udělají jedno, jakože prostě no a máš to a naser si. Prostě nemůžeš to zvyšovat a snižovat. Jo, já vím, jo, díky, no. Jakože mi se taky ta 745 líbí, já jsem taky jsem na ní dělal jakože fakt dost dlouho, jo. Co budem sebe nalhávat. Tak třeba půl roku jsem do toho dal, ale jakože ne, jakože nepřetržitě. Ale dal jsem jakože fakt do toho hodně. 14 minut, no, sláva, tak si pospěš. Hele, tam myslím, že je, ale jakože není tak jakože provedená, no. No, tak teď jsem trošičku přenom, že jsem četl čet. No, zkus se hle fakt jakože podívat na nějaký, jakože, na nějaký ty stránky, ono jich je hodně, ale, jak říkám, ne tak propracovaný model, no.
asi tam třeba nebudeš mít to, co já, že budeš mít třeba otevíratelný okýnka, mr, pak výměnu barev, kol a takhle. Ale já jsem teď psal jakože na moji skupinu, kluci z JZR, jsem tam psal vlastně, že bych udělal, že vlastně udělám různý typy tý 7745, jakože prostě zmím, jakože kubíky a takhle vlastnosti, když tak se podiv, jmenuje se to ta skupina kluci z JZD, Axa, když tak mrkní. A já si myslím, že tam máme dosáhle zajímavé, jak tam vlastně tam přidávám jenom já, že nevím, proč nikdo nic nepřidává, no, tak jedno. Ale tak já tam jakože většině přidávám spíš fotky jakože toho Zetoru, no. A občas jakože toho, co dělám. Takže myslím, že zrovna tu 7340-ku v plánu nemám, protože na ní nemám součástky, ale no, spíš nemám přední masku. Součástek těch je... Těch je spousta, ale... Problém je v té čelní masce, no, jak říkám, protože ta čelní maska tam hraje docela s velkou roli, no. Teda, abys to měl teda, jak bys to chtěl, jestli bys vepřu chtěl kulatý světla, tak... To už myslím, že jeden model mám, kde to má nahoře bez světla, aby ti tam vlastně dal jenom hranatý a nějaký takový ty podložky. Tyba, tak pojď, já už pojedu tady tudy. Uhni. No, ale však jo, já jsem se taky upravil tý 724, se kterou jsem jezdíval. Jakže to je bloklý? Já jsem, tam není nic bloklýho. Tam nemůže být bloklý dávat příspěvky, ale... Aha. Tak já to prý trošičku takhle vohčiju. Dobrý sousedé. Prosím, že tam nic není. Ne, dobrá. Tak. Brzdi! Tak, přepnem si na heavy. Blokli, jo, tak na to se pak podívám. Ale to nemůže být bloklý. No, já se pak na to podívám, teď je stream, takže se na to nebudu koukat ve streamu, ale díky, že jsem na to upozornil. Já se pak zkusím podívat. Jako, vím, že jsem z toho udělal to, že jsem z toho udělal uzavřenou skupinu. To vím, že z toho jsem, že z toho je teď uzavřená skupina. Protože aspoň vím, jakože kolik lidí tam přišlo asi, jakože je nás tam hodně, jakože co se týče členů, ale nikdo teda nepřidává žádný příspěvek, na to se teda musím podívat. No, mi to taky přišlo divný, že tam vlastně přidávám pořád jenom já. Já už jsem v mínusu, jak jsem se tam sakra tak rychle dostal. Aha. OK. Dobrý vědět, takže prej si asi chvilku dáme pauzu s tím pracovníkem. Hej, tak ty asi žereš hodně, ne? Trochu přeháňáš? To, ty vole. Snad není možný. Pošli mi fotku, no. Ty krása, no tak to je 12 000 mínusu. Jakože já stejně teď budu prodávat nějaký stroj, který už jakože nepotřebuju. Ale abych byl 12 táců v mínusu, to je trošičku hodně, nemyslíte? Ha, 722, Vario.
Trošičku mě mrzí, že autor tohohle jakože modu, já jsem to vlastně zase editoval, zase nepřidal otevírání ty přední kapoty, nebo jestli jo, tak já jsem teda... No tak ale... Jakže máš mase? Jo, jakože nemáš, jo? Nebo co? Jo, tak jakože jo, když tak si můžeš vzít to mase, no. Ale jakože do tebe, než přijde ten... Domin... No, Martin. Kluci z JZD. Já to ale musím přijmout, ale... Takže na přijímání, tak když tak Dominik to když tak může přijmout, protože on myslím, že tam je moderátor. Jak jen, co jenom krapet? Nerozumím, co jenom krapet. Jo, hele, já jsem ani neměl heavy, jo, tak... Ty vole. Mhm. Jak si přepnu na heavy. Ale to má jiný. No, tak si klidně jezdí. Jo, počkat, a teď to tady žere nejvíc ten kombajn. Ta řezačka. Pak... Jo. Tak prosím tě, když tak chvilku vydrž, já to přijmu až na jámě. Jako teoreticky bych to mohl přijmout na mobilu, ale já mám na mobilu chat. A zase jakože vypínat se mi to nějak nechce. Na tom mobilu. Jo, jo, mám krapátko, fakt, jo, minus 12 tisíc, to je pohoda. Jak říkám, já tady mám ještě spousta věcí, které bych mohl prodat a hlavně budu muset už zase, já tady je ta džuzna, takže pomaličku, no, spíš ten obří výmol. Budu potom muset to, budu muset, no spíš já ne, budu muset, ale tady Dan, protože je takový milý hošík a chce si strašně zazdít se 7745, tak mu potom dám 7745 a hezky si bude hrát s močkou, takže pojede vlastně do toho. Jo, Babiš pošle, no, jakože pošle to, doufám, jinak jakože se neznám, prostě. Nesou peníze. Proč já pořád jezdím tím spodem? No, kež by poslal dotace. Ty vole, brzdi, jedem. Dobré. Jakože upřímně řečeno nevím, jako jestli bych teď jakože v realu teď zabrzdil jako teď úplně naplno. No, tak ono to brzdí jak v realu, aha. Kde tam je to mero. Ale kdyby tam nebylo to mero, tak to zabrzdí nahned. Tak, přepnu na heavy a z vesela do kopečka, tak pojď, pojď. No ne, tak jakože já si asi nedělám srandu, já ti pak dám 7745 a pojedeš to, pojedeš do vesnice ke každému baráku a budeš vyvážet tu močku. Tak se koukni, kolik jsme v mínusu peněz. Že mi vždycky přeskočí z té písničky na tu druhou, tak se vždycky myslím, že mi vždycky třeba spadl net. Z čeho bych se asi zbláznil. Jo, tak je to svítící.
Myslím, že chceš. Když tak kolem za... Tak kolem 8.05 bych si dal asi tak třeba... 5minutovou pauzu, abych si ještě tak četl ty vaše komentáře. A tak. Takže... Mezi tím bych si třeba koukal na ten Facebook, proč to nějak nefunguje. Tyhle, pojď. Brouček můj. A já si to nechám takhle. Co mi tam už vadily ty ikony. Brzdi! A asi si tam ještě nechám dát to. Ukázat to vlastně, kolik mám naplněno, protože... Tak... No, tak když ho máš v MR, tak to je nejlepší. Já mám tady to Fena taky v MR. Nemůžu si nějak extra stěžovat. A jakože oproti ježdění tady s těma traktorama, oproti 15kám, to se vůbec nedává srovnat. Je mi fakt štvoutý zrcátko, to je tak deprimující, jak to... Ne, prostě jedený. Z toho se nevymluvíš, potom prostě půjdeš vyvážet močku. No, myslím, že se ani vážit nemusím, nebo musím. No, pořád stejně. Jakože trošičku nikdo nevymyslel ten věc na tu váhu, jo, jako. Že pak ještě musíš jako idiot takhle jet. Tak, teď přichází největší demence tohohle, fakt. Přemýšlím, že to tady fakt asi ze začátku budu muset vyplnit tady ten začátek. No, nebudu brzdit. Že vím, ty vole, ne. Kaž nepomůže, když si takhle. Jako fakt, ty vole. Zajímavé by nějaký debil vymyšlel tyhle silážní jámy. Jakože, co tomu vadí ale? Co tomu vážně fakt vadí, jakože nemůžeš prostě před... Přes jenom jednu stupidní... Jo jasně, teď ta kolize dole, jo? No a já jsem si taky házel třeba toho Zetra do MR. Ach jo. To je asi fakt blbá vlačka. Žum. Tak. No a tu pauzičku se si už dáme teď. Tak stoj. A k Fendu. Ne, prosím, že jsem o to nezaseknul. Do... Hajzdu. Takže why not? No, takže mě prej asi potom budeš tahat, no. Asi jo, nějaký addon, já fakt nevím. Tvoje, teď bych ještě fakt nerad tady zaseknul tady toho, jo. Jo, ty vole, pojď. No to už nikdy ten kurz se plenil.
A ne, tak to nežere ten kurseplay, to fakt žere tolik ten pracovník. What the fuck? No, teď mre je nejlepší. Ach jo, tak to bere, tak to nebere tady ten pracovník, to bere tady ten chlápek. No to počkej. Počkej, on si kupuje naftu, že jo? Já bych to taky mohl vypnout, že ano? Že to palivo znovu není levný, no jasně. Tak, dobrý vědět, no. Tak, já se podívám na tu skupinu. Koukám, že Tainer Honza se už kam připojuje. To teď přemýšlím, jak se jmenuješ ty, koty. Stačí, když mi řekneš to, jenom stačí, když mi řekneš příjmení. Ale myslím si, že už asi tuším. Ne, tak to nejsi ty. Říkáš 28, jo? Aha. Super, ale neříkej mi to, Míku. Ale ještě to nemáš všechno. Zklamu tě, nemáš to všechno. Ještě ti chybí to, co jsem ti teď poslal. Kabel. WTF, hej, tak to tady ani možná nemám. Jo, to seš ty tady ten první? A jo, už to vidím. Jo, počkej, nepsal jsem ti náhodou pod ten příspěvek? No, vidím, no. Nepsal jsem ti já náhodou pod ten příspěvek, jak jsi tam měl ten kombajn s tím? Jo, jo, tak... Takže mám tady docela dost těch žádostí, takže já dám schválit vše, potvrdit, tak. Tak, já dám informace o skupině, ale trošičku spravovat skupinu, tak ano. Žádosti o členství. Diskuzi tu žádnou nemáme. Jinak Dominiku, ty jsi... říkej mi asusáčku, prosím. Asusáček. Tom, Dominiku, ty jsi tady taky, ale... Mě trošičku deprimuje. Mě trošičku deprimuje jedna věc. Jakže vám jdu dávat to? Jo, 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 seš, no, dobrý. On si říkal. Ještě jakože od někud takhle jakože znám. Ty vole, no jo. A já si říkal, že s tím prémiem, jakože
jsem někomu odpovídal na prémii, ale nemusel si spomenout na koho, tak to zbyl ty. Tak jo, já si to zatím teda tady takhle nechám. Ale... Ty krás, hele, když tak někdo zkuste z vás přidat příspěvek, jo? Já chci schválně... Ale... Jasný, ale... já bych... No. Jo, vidíš to, abych to třeba mohl taky zapnout jako server. Ach jo. Tak musíš chvilku počkat. Jo, ty krásu. Já si mezi tím skočím pro pití. Jo. A radíme to, když tak mi prosím tě, pošli mi to, jak to u tebe vypadá, jakože do soukromky, prosím. Já si odskočím asi jdu pro pití. Jo, vidíš to, no, hamači a tesko. To jsem úplně zapomněl, tak. Ještě asi, když tak můžu podívat nějaký... Na to nastavení, zrcátko, kolik mám. Jakože já mám... No, já to mám... Toho mám nejvyšší. A tady si dám, zkusím, schválně si to trošičky, ještě zkusím, šiším. Nesmím šišu, jo. Tak. Jo, já se tím vrátím zpátky na plochu, zapnu si hamači. Který samozřejmě nemám na ploše. A... Ma. Jo, koukám, že ty už... Může se laskavě spustit, jo. Not now. Connect. Roomka se jmenuje Farming. A heslo je hovno. Tak pojď sem. Ty krásu.
vytvořit. No, mi to nějak moc extra nevadí teda. Ne, název hry bude to. Jzd... Zlonín. Kurva, nevím psát. Ale dáme to bez hesla, dáme to pro 4 hráči. Automatické uložení, ano. Úplně... Ano. IP, bože můj, to se nedokáže... Žuž, já tě zabiju, fakt, jo. Jednu stupidní IP, no se nedokáže ani zapamatovat. Máte s tím člověkem pak hrát? Jinak se pak nalekněte, jo, ono to potom začne strašně tutat, když už to bude jako fakt u finish, je to načítání. Jakože s tím sezónním modem jsem to mohl dát, ale... Tam je to takový trošičku potom horší, co se týče hraní multiplayeru. Dost to zasekává. Au, oh, shit, ano, přesně teď. Au. Au, au, au. Tak super, teď už chci tlačítko spustit. Spustit, prosím. Je, čau. Ahoj. Čekaj, si tě budu muset dát trošičku víc na hlas. Jsem tě vůbec neslyšel. Super, ale to by... Tak chvilku vejtuj. Aha, já jsem ve hře, počkej, to nechci být ve hře. Otevř směrovač... Mluv? No, měl by to být trošičku lepší, ale já si tě zkusím nějak zesílit. Bude se to jmenovat Jezere Zlonín. Ale... WTF, map. Jo, jasný, ale teď jsem to musel vypnout, protože totiž ty semafory totiž nejsou přizpůsobeny na to, na... Tak ono to je fakt mod, no. Semafory nejsou přizpůsobeny na MP, takže jsem to musel teď vypnout, protože to hodilo Lua Error. Jo, takže mě spíš by zajímalo, jestli jako nebudou fungovat všechny mody. Jo, jasný, v pohodě, já stejně teď musím nějak jakože jí zapnout. No, tak jsem nakonec zjistil, že to nežral ten Cursor Play. Ale žral to ten stupidní... Tam jakože ty pracovníci, protože jak tady máme tu větší spotřebu. Ne, nestaň se teda. Ne. Máš smůlu. Tak strašně moc... Cože? Tušku můžeš sepisovat, co chceš, ale prostě... Bych jim to klidně na zadek, ale prostě výpověď tady jakože... Jo, teď se koukni, no. Chybí ti něco, ale nepřipojuj se. Tak, ty jsem ještě trošičku víc snížil. Úroveň, jo. Jakože ti chybí? Zetor UR 1.5. Jo, počkat, neaktualizoval jsi nahoru nějaký mody, jakože jen tak by the way? Jo, 2 toho Majora a potom jsem tam měl mapu ta bomba. Nahradil jsi, počkat, já jsem tě, shit, já jsem tě vlastně poslal, počkat, cože ti chybí za mody? Počkat, teď to jsem ti všechno posílal v těch modech. A Zetor UR 1.5. Takže počkej, takže znova. Takže máme to. UR 1. Ten mám, no, dál. Drive Control to mám taky, počkej. Major, jo. Uh-huh. Takže... Drive Control... UR 1... Jo, ten je tady. A Majora, jo, tak. Tu dám do takové složky, která se bude jmenovat...
Nevím, jo, třeba mod. Budeš to mít jenom mod. Kaš. Konečně ta mapa teď vyhazuje erory, ty vole. Sláva. No jo, 32 000 mínusu. Tak, co prodáme? Jo, čekej, musím tam ještě prodat. Musím ti ještě dát ty mody na úschovnu. Sice to je... A ty by tam měly být v tom, no? Měly, ale tak jakože občas to házíme. Hele, ta mapa je úplně volně ke stažení, jsem zjistil. Takže jako... Btf. Major, úroveň 1. Ale oni... No už jsem jí to poslal. Ne, to je jakože úřad, jo jasný jo, chceš tam čteš mody. Já si to čtu v tom... Jasný. Já jsem tě blbě poslouchal. Jo jinak... Ale to tam je? Hele, tak já ti to, když tak pošlu. A nemáš tam hru třeba v závorkách ty jedničky? Drive Control Z, ne. Jako v závorkách. Nemám. Nemáš jo? Tak si to teda, když tak ty tři mody si z toho... Když tak vymaš, já ti to pošlu. Já právě nevím, jestli ten major není kvůli tomu, že jsem si updateoval. No, jestli jsi updateoval ten UŘ, a pak ještě toho majora a to, tak to je jasný. Tak to update taky ne. No, ale tam nebudeš mít ten major, co tady je, protože to je totiž jakože úplně jiný major, než máš tam ten. No, to je moc složitý. Poznáš, až budeš ve hře. Hele, asi jako první, co uděláme, takže pojedeme vyvozit to, je... kurva. Jak se tomu nadává? Pojedeme vyvozit seno. Seno. Slámu. Ne, seno. Tam máš slámu pod tím přištěm. Slámu? Jo. No, tak slámu. Jsem zblblej. Čumťa. Ty vole, tě dám čumťu. A čekám, že se to bude vyvážet. Ježiš, ty vole, tady ta sklenička. Máš febo zpravu, jo. No, mě totiž ten Samsung hranaté světlo nahoře a hranaté světlo v masce, přesně tak. Město. No jasně, no, tak jako s tím asi nic nenadělám. Jo, já ti to teď jdu poslat. No, mohl bys. Jo. Tomíku, byl by si tak laskavý. Ne. Mlčí. Proč? Čekaj, jakože já mám teď docela dost... Fakt, že jo? Hej, cože? Hoši, jako... Za to se teda omlouvám. To teda nevím, kdy nastal problém. Já bych chtěl, jakože celkový nastavení té skupiny, jako jo? By the way. Já nechci popis, já chci celou skupinu. No já se teď omlouvám, že teď prostě nehraju, ale protože prostě řeším takovýhle mury, trable, starosti. Nechal jsem ve městě. No jo. Bože můj. Ne, prosím. Tyve, jak jsem dokázal, hlavně jak jsem z téhle skupiny dokázal udělat uzavřenou skupinu, to vůbec nechápu. Proč se mi na telefonu neukazuje u tvýho streamu komentáře? Ale jsou tam. No mě se to na telefon nechce ukázat a hlavně mi to tam ukazuje, že ten stream je dlouhej 2 hodiny 28 minut a 54 sekund, jako že už to bylo konec streamu, že už jsem s tím ukončil. No tak, a to je asi minulej, ale. Ne, já jsem se vás močkování. A teď to, počkej, on se neak... Sleduje 7. Já vidím, že to sleduje teda 8 lidí. Ale to je prostě ten stream, který teďka běží. Fakt, jak to, že tam je... Hej, ale teď jsem to přeto... Tam mají být napsaný siláže. To je močkování hnojí. Hej, to jsi se změnil. Nebo já to mám.
Jo, máš to tam taky, já taky vůbec. Jo, teď koukám, že. Na kompu, tak tam je, jo, tak tam je taky očkování. Ty jo. Jo, počkej, počkej, nejde. Jakože je pravda, že tady trošičku si mi ukazuje, že ten stream, jakože. Si to asi budu muset F5 dá. Shit, možná, že teď na chvilku spadne stream. Spadl stream, no. Ne. Já chci vysílat. Ne? Počkat. Přímý přenos. Já nepotřebuji informace o aktivaci vysílat. Bože můj. Ano. Ano, já vím. Děkujeme za zpětnou vazbu. Vy jste dementi? Tomíku, že mi pomůžeš potom s tím vyrábením mýho Pettingera. S čímže? Pettingerem. Ne. Mně se ten stream vypnul. Vyrábím mi tím. To, ale to se musí vyrobit kompletně. Já se tím nevyrobím. Tak, když si to složíš. No, klidně, takže jak budu moc, kež? Jo, to neručím. Ha, počkej, že bychom se spát, ne, my fakt pořád běžíme. A pořád tam je, já tam musí být stream Siláš. Tak. Probíhá ukládání změn, takže už bys nízký výstup obrazu, na co ti mrdám. Čekej, teď tě neslyším, asi budeš ti muset stlumit zvuky ze hry, jen tak pro sebe. Tak. Ještě něco jsi říkal? Čekej. Asi budu muset teď v rychlosti vypnout a zapnout. Vysílat, tak, propojování. Jo, ono to běželo, ale úplně v pohodě, tak nechápu. Bože můj, já se z toho poseru. Jo, už ti to jde připojit se? Aha. Připoj dobrý. Continental Zero. Oh. A jo, fakt že jo. To se jako nepřehání, jo. Jako jo, no. Jako. Aha, takže jako první věc, co uděláme. Tyve, zrovna si nejdu pro lžíci. Beru si masé. Vem si ho a vem si tu večku za sebou a pojedej za mnou. Odvezeš to. Seká se ti to? Ne. Jo. Ten vlak trošičku, no, jakože je přehnaný. Tak. Vem si toho masé. A come on. Jo, jinak si musíš i zapojit zvlášť hadice, by the way. A to je, když podržíš Y. A jo, jinak je zapřehání zvenku, takže musíš vždycky vystoupit, tak kde byl. Jo, ale mě měla jedna věc. Jo, jakž to přep... čekej. Space. Musíš zmáčnout, vždycky zmáčneš mezerník. Tak by se ti mělo přehodit. Kde seš? Tak by ses měl jakože přehodit na zpátečku. Když dej space. Jo, jasný, parkovačku. End. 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 End, jako konec. Chytrý ty vole. Tak pojď sem, chlapečku. Tak pojď, já tě budu navigovat. Tak, jeď rovně. Vidíš tam o tom Fenda? Ta, no tak tam jeď. A mezi tím, co ti to naložím, tak si najdi si nejlepší výkup. No, když tak to... Kam jedeš ty vole? Hodně?
No, to bych taky nesměl streamovat, víš? Víš, to mi trošičku mrzí, že když streamuju, tak... Najdi si... Či já jsem teď už nečetl komentáře. Jo, jasný, no. Tak pak to, když tak koty, pak si to když tak... můžem si když tak jakože prohodit ty. Já ti když tak můžu dát tu stránku, kde jsem to stahoval. Našel jsem výkup? No, na tu slámu, na to seno. Slámu. Ale jakože tu, jako tu nejlepší, jo, za tu nejvíc peněz. No, hele, jsme v minusu 21 tisíc, já si nemyslím, že jsem moc extra vybíravý, jo. Já si spíš myslím, že jsem hodně vypočítavý. Já nevím, jakože co se týče toho klesání a stoupání cen, jsem nikdy neviděl žádný rozdíl. Hele, zkusem líst ke mně, jestli mám taky passengera. Zkus ke mně vlíst, já nevím, jestli mám passengera. Bych po případě věděl, jestli se ho mám dodat. Nemám? Fedič, určitě. Ti někde překotím, hej. Ale tak jakože každý musí líbí něco jiného. Já třeba úplně totálně nesnášám ty New Hollandy. Hele, ale ty taky nemůžu. Jakože když třeba přijedeš do Rakous, tak tam ti všichni třeba říkají, co mají jakože Fendi, tak buď Fendi, co mají New Hollandy, tak říkají, že buď to pořád musí opravovat, a no, že to pořád musí opravovat, no, že to pořád stojí hodně peněz. Proto se tomu tam u nich říká modrá smrt. Jako jo, no, takový ty prostě random názvy. Tak si zatím můžeš prohlédnout tu 7745. Jo, tak si hraju s Masem. No vidíš, tak se aspoň nebudeš nudit při jízdě. Tak možná, že... Hele, je to asi tím modem, no, co mám tady, ten... mod, no, asi předpokládám. Jakože, mně se dost líbí tady ten Strádov, ale pak jsem se koukal, že je ještě... ještě ten jiná mapa, ale tak jakože na tyhle stí už mám odehráno přes 10 hodin, takže jako nechce se mi nějak extra měnit. Tak začal jsem to hrát včera. Plus jsem si ještě u toho dělal referát, jo, tak jako. Který jsem nakonec, na který jsem se stejně vysral, musel jsem odepsat ve škole. Jakože víš co, jakože já bych ho klidně neudělal, vzhledem k tomu, že prostě máme ředitelku. A tam prostě jí nechceš nasrat. Co je slušný. Kámo, a mám tam. Ne, 3 s předkem a 1 bez před a 2 prostě. Jo, jakože já tady taky jdu jakože od techniku, ale tak víš co, tak třeba při těch silážích chci třeba jakože dát takhle jakože moderní. Nebo třeba při orbě, ale třeba až bude třeba, dám příklad, jak jsem jezdil ty senáže nebo močkování, tak víš co, chci dát prostě takovou tu starou techniku. Takovou prostě taková ta stará dobrá kombinace. Ty vole, jakože, až odjedeš, tak já si potom budu muset tu slámu dát to potom dokupy. Jinak pozor na vlak, jo. Tak čau.
Jo, to mi... Sekáš to hodně? Ne, ne. Tak možná, že se to asi sekám, když je roz... Asi se to seká, když je... Se ti to seká? Jo. Kámo, a... Přesně proto, jakože nejspíš potom, až ty bude ten kámo. Proto třeba rád streamuju sám. Cože? Jo, já jsem to nenastavoval tak, jak si chtěl ty. Já to mám taky nastavenou 100 MB. Shit, teď se mi to laglo. 100 MB, takže mám to ještě přenastavit? Tak aby si to nesekalo, tak jo. No, tak jako já to... Nevím, jestli bydlíš ve městě nebo na vesnici. Nebo... Nebo ve velkoměstě. Nebo to? Jestli bydlíš ve městě, na vesnici, nebo ve velkoměstě. No. Jaký máte druh internetu? Chlapečku. Nějaký... Starnet. Nějaká prostě mrtka. Čekaj, já jsem si chtěl ještě podívat ještě v rychlosti, než to zapnu v modech. Já jsem tady viděl kdysi nějaký pěkný módík. Víš, že na módy. A pojď hrát. Jo, mod sekera. Čekej, já... Ne, jakože já, jakože ve farmingách já nedělám dřevo. Čekej, jak je to může být zapnout ty semafory? Čmeláko, já fakt nevím, proč že nejdu si mohli, jaký čmeláko? Hele, já ani popravdě, já nevím, já jsem tam naházel tunu modu, takže to dělá nějaký určitý mod. Ale nějak jsem to záhadným způsobem vypnul. Ne, počkat, ne, já tady čtu chat a blbě jsem to nastavil. Takže musíme si počkat, jo? No, jakože budeš muset, no. Tak když tak zatím můžeš číst četík, chlapečku. No to by se mi tam musel na telefonu ukazovat. To restartuj, ne. Kolik že tam máš? To je čeho? Máš tam LAN nebo DSL? Mám tam LAN. LAN 100 na 100, že jo? Mhm. Já tam mám ten, já tam měl... Ten 16 000 DS. No já tam dám to LAN. Tak budu doufat, že to bude lepší, no. Ten LAN je nejcennější, ne? Já nevím. Já si myslím, že jo. To bych kecal. No, tak teď už to nastavu. Dobrý se dávat v 8 večer citronádu. Ah, shit, vlak. Jo, už streamu skoro 2 hodiny. A udělal jsem tam úplný hovno. Ale to... Co se týče té skupiny, já pak tam povolám mého kamaráda. Ten by to měl spravit. Takže... Ahoj, mám... Tak jo, už se můžeš připojit. Ukaž? Tyva ten LAN. Nevím, jak běží, no. A mezi tím, jak nevidím, jaký je rozdíl teda. No tak to se tím odráží pro mě než na tobě. A nějaký kluk se připojil ke mně. No já. Tak si... Jsi logicky, no, když seš jediný, kdo má moje mody. Teda ještě ten kámoš. Ježiš, teď jsem se zase pohnul s tím... Shit! Tak mi řekni, jaký to je. Jo, vlastně. Je to lepší? Počkej, teďka prožím Instagram. Instagram, tyhle.
Je to lepší? Cože? Merlo. Jo, jo, Merlota, no, ten je tam potom na to. Kurva, jak jsem mu nadával. No, je tady prostě, no. Ten je tady, co se týče hnoje. Tak jo, mezi tím, co... Seká se ti to nebo ne? Tak asi mezi tím... Vrátím zpátky na farmu se 747-45, tak snad tě potkám. Ty vole. Jako někdy zásad mám, ale není to tak brutální. Je to lepší než předtím? Jak říkám, jakože třeba kdybych potom vypnul ten stream, tak by to měl být lepší. Přemýšlím, kudy jedeš, jestli jsou bez... Ne, tam tou cestou nejezdí, věř mi, to je cesta smrti. Oh, ty vole. No. My se máš ten mínus nějak dohoníme. Já ho miluju. No tak to máš dobrý, no, tak ale... jsem fakt krapet v mínusu. Ty co tam na té cestě děláš? Se snad pojedu podívat za tebou, ty vole, co tady... Co tu robíš? Kuk! Ahoj. Bez toho. Tak, no, čekaj. Ti uhnu. Ne? Prosím tě! A mě... No, jakože dobrý, no, tak jakože znám lidi, kteří couvat fakt neumějí. Já jo, já jsem se to naučil a díky farmingu jsem se to naučil i v realitě. Jo, jo, tak jak ten farming je prostě... GPSka. No, ty vole. Tak pojď. Broučku. Jo a jo, tak jakože, víš co, teoreticky by... Potom můžeme udělat, jak to nedávám, můžeme udělat jakože stromy kvůli penězům, ale asi ne hned. Teď jenom vidím, jak se tady zničují nic, jak se tady od tebe ty čáry toho, od těch, ten vzorek od té pneumatiky úplně sjel mimo tu cestu. Celkově koukám, že tvůj vzorek na té cestě není nějak extra jakože krásnej. Nabývaj, tak schválně, kolik mi přišlo. Tak to mi teda moc nepřibylo. 1640. A v minusu jsme 20 000. No. Cože? Je 20 totálních vozů, nebudu. Jak jsem říkal, pery s močkou. A dám ti 747-45. Tak ještě na tý cestě dohodím. No možná, že snad... Ježiš. Fuj. Fuh, nade mnou projel ten vlak a on ještě k tomu zatroubil. Ale mi fakt možná že jdu, že než. A již ne, už nemá šanci. 100%. A když dám neutr? To bys tam, já tam mám, že tam zapíš 4x4, ale myslím, že náhon jenom na to. Ani tam ne... Kurva, co dělám. A myslím, že... Kde mi zaspíše teď? Tuto, nech... Jo, to je... Tak jo, slyšíš? Jo. Strašný zvuk. Tak. Já ti teda... Bude pod to, jo? Když tak... Pod...
pod střížkou bude to, jo, bude ten, ta blbost. Jinak budeš to mít se zedrem pod střechou, tak potom když taky jít do města, já si teď ještě potřebuji něco zařídit, jo? Ohledně skupiny. A já se tady pořád roštuju, že nikdo nechce přidávat příspěvky z farmingu. Počkej. Našel jsem fekal? Ne, já to ještě hrozný fén. Tak si nehraj, práce je dost. Pak nás ještě čekají ty siláže. Bez těch siláží jako nemůžeme to. Já teď hrám svoji vlečku, a ona je tamhle. No a pod tou druhou, no. Hele, dá se to sehnat různě na jakýchkoliv skupin, napisem GPSka. Jo, ty seš členem. Tak počkat, přehled skupiny, prosím. Já chci správce a moderátoři. No jasně, já jsem tomu dal manuál. Jak to vládá manuál? Čekej. Kde seš? Já se musím k tomu nějak dostat, jo. Když se koukneš na klávesnici u... Ty vole. Shit, a teď to spadlo. Jo. Já jsem totiž... čekej, já to budu muset udělat znovu, protože já jsem tam totiž... Tady u toho Zetoru ještě pokažený behyfer, jakože ten... Protože totiž nějaký šťoura se v tom kdysi šťoural, ale to jsem nebyl já. A už to nespravil naspátek. Ne, nebyl. Třeba se počkej, když ty jsi ještě pořád ve hře? A jsi na mapě? No nemůžu se hýbat, ale mám tady obrázek, že to jde na pana Pétu. Jo, jasný, ale tak možná, počkej, připojit se do hry. Ne, počkej. Já tam zkusím napsat. Zlonín. Obnovit. Tak jsem... Hele, to Zlonín bylo velký nebo malý? Já nevím, jestli to napsal velký jezid a velký jezid a velký jezid. Tak nic, no. Budu se založit znova. No, já to aj, prosím tě, ty neděláš. Jo. To je fuel usage. Chceš ještě hrát? Já nechci hrát s tebou, musím to vyhrát a hrát pouze Fallout 4. Na to se vykašle. Čmi, nechceš. Chceš hrát se mnou? Ne, ne. Tak ahoj. Já odcházím. Takhle to nefunguje. Jak to funguje? Zůstaneš, budeš poslouchat. Ne. Jo. Pěkný, já bych rád se připravil na tebe, jenže mě to se na tebe. Bože, jakože... Ale ještě nejsem ve hře. Jo, tady.
Ale tak jakože teoreticky tady můžeš zůstat, myslím, že ses připojil. Jo, připojil ses. Já si tady jdu do školy. V pět. No, proč? Takže stávám v pět, ale než vylezu z postele, to je šest. Jaj, bych nechcel. Ty vole, ne, prosím, že mi to spravil. A tak. Základka. No jasně no, já jsem měl totiž odklad. Kolik máš? Kolik? Já mám taky 16. No a já jsem na základce, já teď budu vycházet. No děkuju. No to teda. Jo, ty jsi vlastně tady, že jo? Hele Tom, změna plánu. Jo, vem si klid. Přemýšlím, že... Kaž, kolik stojí, jakože bychom... Jo, musíš přeřazovat, no, ale ty si to, počkej, chvilku vejtuj. Počkej, za kolik se prodá hnůj? Mám za 53. Kurva, mít bavlnu. Hele, uděláme to ještě jinak. Na teď to se vyka... Počkej. Močka, za kolik se prodává močka? Jo, za 4... Hej, to jsou fakt tak nízký ceny, nebo co? Jo, počkat! To je hnu... Ne, co je tady to? Hej, co je tohle? No. Co jsem to chtěl? Jo, tebe. Jak máš u péčka, tak takový to účko s čárkou. To je řazení nahoru, a když chceš zařadit dolů, tak je vykřičník. Hodně štěstí. A jinak, by the way, ta skupina už by teď měla být... No, bude za chvilku nejspíš opravena. Díky jednomu mýmu dobrýmu kamarádovi, Jiřímu. Děkuji, Jiří. Doufám, že se koukáš. Myslím na tebe. Děkuji. Něco vtipného, chlapče? Počkej, no, cože? No jo, strašně moc velká. Teoreticky bychom, když... No vlastně teda vlastně taky za nic neprodává. Dohajnu. Máme ještě, že totiž ještě máme číslo, pole číslo 13. A to je teď pohnojeno, takže já teď teoreticky... Musíme ještě dodělat ty stupidní siláže. Takže si vem tady toho svého miláška. A jede se s... Cože? Na ten traktor někde odstav. Ale jakože někde, jakože aby nepřekážel. A jede s... jedou se dělat siláže. Jom přijdeš k monomé, zmášneš Erko. Hele, já ti to pak když tak ukážu. Mám na tebe čekat, nebo už mám jít normálně za kombajn? Za řezačku. Cože? Já už jedu. Shit, tak ty... Cože? První seky? Jaha. Ty rozuměl septik, jako takový ten přípravek, do hajzlu. Proto říkám, ty vedy jsi vzal septik. To chci taky. Shit, jo, ty máš tady ten traktor! No, dítě, já jsem tady na farmě, dítě, jdem dělat ty siláže. Jo, jinak... Cože? Ne, jakože ty jste jí nechal ten traktor v cestě, já jsem se ho jako lek. Jsem se vyřítil z 50... Aha, tak prý, že tě na obědu.
Tak prý, že to můžu... No koukám, no, jakože... Ty vo... Ne, šutr. Tak já to prý, já tě prý musím obět přes váhu. Ty vole. Cože? No, zanechal v té cestě. Jo, jinak ten, tu... Slamu, co tam máš, tak víš, kde vyhodit. Tam... V té chujovině. Ne, neprodávej. Nebo jo, vlastně jo, prodej a pak přejď ze mnou na pole. Jo? No, ale já nestěžuj se. Ty vole. Zkus si představit, že ty to by si všechno měl dělat 745. Nebo ti, že ještě klidně můžu dát vyměnit za toho zamese. Myslíš? Myslím, že lidi, kteří mě znají, jsem toho schopný, jo. Cože? Oh, ty vole, pojď. Tak kde seš? No, to vezmu tady, to nebude mrdám. Ne, prosím, že jsi to nenechal v cestě toho traktora, ty vole, zas. No jasně. Ne? Ty vole, ne. No jo, on takhle krásně zaparkoval. To se cení, většinu. Ti hráči, kteří vždycky se mu vždycky hráli, tak ho vždycky nechali někde uprostřed cesty a já jsem byl vždycky rád, když jsem se mu vyhnul. Jo, ten fekal, ten má blbý kolize. Čekaj, já si teď musím přečíst. Oh shit! Cože? Tam není manuál. A teď u něj ani manuál není. Ne, ti nebudu dělat manuál. Ne, pak bys si s tím dělal chujoviny. Ne. Jsi kup volant. A dělej si na tom volantu mezi plyny, nebo se mezi tím děje jako třeba u sebe nějaký zvukový efekt, vždycky a máš zvukový efekty. Nějak tak, no. Já myslím, že lidem si budou, lidi si budou myslet, že ti hrabe. Já rád. Mám rád. Hej, jakože lidi, kde jste? Teoreticky, abych ten stream už mohl vypnout. Cože? Tak jako nikdo se na ně moc nekouká. Podle mých záznamů 4. Já si myslím, že to asi pro dnešek i stačilo pro ty lidi. Takže lidičky, já děkuju, že jste se dneska dívali, já vám dneska jmenu. Jste hodní diváci. Takže děkuju vám. Děkuju vám, že jste se dneska koukali a přeji vám krásný zbytek večera a tak se mějte. Ahoj, děcka.